kniha jak z Harryho Pottera, ale žádné čáry a kouzla v ní nenajdete, i když osobnosti, které jsou v ní zapsané, tak kouzlem disponují, ale jde spíš o kouzlo osobnosti. Takovéhle krásné knihy hostů, významných hostů, si Františko Lázeňské hotely vedou v podstatě od nepaměti. Ale některé Františko Lázeňské hotely působí na významné osobnosti a jako magnet. Třeba jako Spa Resort Public Aquaforum v minulosti Koenigsvilla. Tak já vás všechny zdravím z mého milovaného hotelu Pavlík do Františkových Lázní. Tady se podepisuju teďko na odloučení. Den, vážený a milý, zdravím vás z Františkových Lázní a přeju vám krásný den, krásné léto, krásné všecko. Váš Zdeněk Troška. Možná shodneme se na tom, že jídlo skvělá věc, i v mém těle každý atom plane vášní prožmanec. Srdečně zdravíme z rezortu hotelu Pavlík Aquaforum. Srdečně vás zdravím z Františkových Lázní z hotelu Pavlík. Jsem zde už po čtvrté a to o něčem vypovídá, takže mohu směle potvrdit ono známé rčení ve zdravém těle zdravý duch. Projděte se Františkovýma Lázněma. Jsou pěkný, fakt to stojí za to. Zdravím ze Spa Resortu Pavlík. Představte si, určité lázně, jak bych vám to představil. To vypadá asi takhle, to je koupel s bublinkama. Pak jsou slatinné lázně, což je něco takhle hnědýho. No a když to takhle slejete dohromady, jo, tak z toho máte espresso tonik. To už se vyplatí. Vážení a milí, opět jsem na Pavlíku. A to hlavně proto, že dneska 7 hodin mám s městským Big Bandem u Františkovýho pramene koncert. Ty Františkovy lázně, to je tak příjemný místo k žití. Ta nádherná příroda tady, víte, ty lesy, parky, rybníky. No a ta nádherná architektura, žluto-bílý město, krása. No a především, ty lidi tady jsou úžasní. Víte, to je největší koncentrace krásných žen, co znám. Od těch místních krasavic, přes ty půvabní lázeňský, až po ty pacientky. No řeknu vám, kdo nebyl ve Frantovkách, jako by nebyl.